Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. Letošní zima stála celkem za prd, pokud samozřejmě nejste Vladimír Putin. V tom případě byla velice fajn. Každopádně, milovníci pořádné zemi byli v únoru dost zklamáni a úplně to nevypadá, že by to v příštích letech mělo být moc jinak. Ale to neznamená, že i takové netradiční teploty si nemůžete užít. A přesně na to, jak být i v tomhle období optimist, optimističtější, se podíval náš speciální reportér Libor Macháček. Ty jo, tak je vám takový vedro? Nebojte se, jaderná válka pořád ještě nezačala. To ale neznamená, že tenhle ten únor z pohledu teplot nebyl celkem masakr. Byl to vůbec nejteplejší únor od roku 1961. 1961! A to ještě musíte vzít v potaz, že zima 1961 byla rozpálená tak strašně moc, protože se dostal k moci Kennedy. Uf. Ale uběhlo víc než 60 let a květnový únor tady máme zas. Ale Kennedyové v něm pořád tak trochu hrajou roli. Třeba prezidentu Synovec, podle kterého za to můžou pravděpodobně židi a liberálové. Ale to jsem odbočil. Radši se pojďme podívat na to, jak ten únor vypadal tady v Česku. Hodně oblíbené je na konci zimy typicky lyžování. Ale leto se to úplně nedalo. Takhle to na konci února vypadalo třeba na Vysočině. Tak to je drsný. Jestli by tohle někdo fakt neměl vidět, tak je to Tomio Okamura. Ten by nesnesl, že někde v Česku je víc hnědé než bílé. Sjezdovky byly v únoru v tak špatném stavu, že někde museli improvizovat opravdu hodně. Jenomže únorové vystřízlivění je až příliš kruté. Sezonu, kdyby tak špatné podmínky byly v, řekněme, kolem 15. února, nepamatuji. Třeba využít aspoň to málo, co ještě máme k dispozici. Pro nás to znamená daleko větší aktivitu vymýšlet těm hostům zábavu. Děláme kurzy pečení frgálu. děláme, navýšili jsme počet masáží. Tak to je hustý. Jedeš nahory, Těšíš se na obloučky, místo toho dostaneš tvaroh s povidlama a pak ti manželka namasíruje záda, aby zvytěsnil, že jste za to nechali 25 tisíc. Ale to není to jediné, co takhle brutálně teplá zima pokazila. Kvůli nedostatku sněhu není možné pořádat některé klasické zimní závody, jako třeba tradiční krkonožskou sedmdesátku. A to je fakt cíla, protože to, že by se krkonožská sedmdesátka zrušila, se většinou stává, jenom když v byle zlevní vodka. Ale bohužel je to tak. Na teplotních stanicích padaly rekordy, jak kdyby za klimatickou změnu závodila Ester Ledecka. A jestli z toho někdo opravdu nemá radost, tak jsou to alergici. O dva měsíce dřív než obvykle sezóna alergií začala. Důvodem je teplá zima. Pilová sezóna na začátku února. Další důvod, proč zimu prostě milovat. Nejenom, že většinu dne tma a lidi odpalují ohňostroje, teď vás ještě u vánočního stromku podráždí bříza. Prostě si asi musíme zvykat. Všechno je posunutý o 2-3 měsíce dopředu. Všechno. S takovou vypadnou čeští fotbalisti z Eura, třeba v polovině Dubna. Zatímco dřív byl únor často ten nejchladnější měsíc, teď už se z něho bohužel stává pomalu konec jara. Třeba u Čápů bylo v předchozích letech normální, že se do Česka vraceli až v druhé polovině března, nebo klidně i v Dubnu. Ale letos byli zpátky už během nejkratšího měsíce v roce. A já upřímně netuším, čím by to všechno mohlo být, nevím. Ne, fakt nevím, protože třeba Václav Klaus už nějakou dobu říká, že tu příčinu musíme pořád hledat. A všichni přece dobře víme, že Václav Klaus je jeden z těch prezidentů, které jsme kdy měli. Takže jsem si celkem jistý, že je to všechno vlastně v pohodě. Ale jenom pro všechny případy jsem si stejně připravil pár rad, jak si užít klasický, tradiční, poctivý domácí český únor, i kdyby se náhodou mělo dál oteplovat. První rada, jak si i takovýhle atypický únor maximálně vychutnat. Buďte průměrný Čech, protože když se běžného, spoluobčana, zeptáte na něco ve stylu Hele, nejste trochu ve stresu z toho, že v polovině února je 18 stupňů, včeli si myslí, že je konec jara a na Silvestra vás svědí kůže ne od dělbuchu, ale od alergií? Neměli bychom s tím třeba něco, zkusit něco dělat? tak oni vám odpoví takhle. Úplně báječně, člověk si to užívá venku. Je to super, jdeme na procházku s kočárkem, malý si užívá sluníčko. Přesně ty vole, hlavně, že je sluníčko a pořád studený pivko. A pak, že jsme národ negativců. A dokonce ani vy, co milujete prohánění se po sjezdovkách, nemusíte být úplně smutní. Jasně. Je naprd, že v příštích pár letech se možná vaše výlety za ližovačkou smrsknou na sledování výměny manželek a výrobu frgálů. Ale existuje jedna věc, Jedna věc, která by vám mohla udělat radost. Ono už se na to trošku pozapomnělo, ale Václav Klaus je taky velice vášnivý lyžař. Což znamená, že jestliže jste vysklamaní z toho, že nemůžete ližovat, tak Václav Klaus je dost možná taky. Takže kdykoliv v únoru budete v masivní depresi z toho, že vidíte venku lidi prostě v tričku a v Kratasech. Tak si uvědomte, že existuje nezanedbatelná šance, že člověk, který napsal tuhle absolutní sračku, je taky. To je podle mě cenější než všechny lyžerské zájezdy dohromady. A dámy a pánové, to byl Libor Macháček. Mějte se hezky, sledujte naše ostatní videa na YouTube, odebíjte nás na Hero Hero a dávejte na sebe pozor.